Hej, zase to je u dalšího videa, ano. Ano. Takže z Minecraftu se tohle serveru. Ten server. Ano, není tady Mafia 2. To jsem jako říkal, že bych se měl jako další se jako, že by byla Mafia 2. No, jakože jo, že by to bylo jako Mafia 2, jako další server. A jediné, co jsem tady jako zaznamenal, tady jinou youtuberku, která si přála, aby jsem byl její editor. Já jsem to přinul, vy jste možná i viděli ten její kanál. Ona se jmenuje Verča Dětková. Když ono to Dětková bylo i tam, jak ono se jmenoval. Že se taky tam jenom měl třemění Dětková. Jako, víte co, jako to třemění Dětková, jako je to tipný, ale musím vám otázit, že to může, no. Uvidíme, no. Takže večer, to je dobře, a tohle jsem byl jako i editor. No, to tak jak nejpá, že bych jsem jako i editoval videa. To spíš jim i dělám videa. Ale tak. Vystěny. No to tady vychází. A to je dobré. Takhle. Vaří i cedra. Takže musí chtít jen to pijá, ale... No, sem dáme tu vlnu. Nejdřív musím označovat. Kdy to k nám. Takže. Tohle jsem dole dělal, tyto pivný, ty, aby se tak dopělil. Jo. Dobré. Tam to myslím, že nebylo. A budeme vycházet jakože od tenhle ten sopad, to je už asi jedno. On by to měl být tak jako symetrický. No. Že tak si jo, jak jim mafii, to taky nemá moc smysl. Tak. No. Z toho došli to hraje z kopce.
عايش مسن ويتنا دنا شتمام سودياسكو نه سودياتور شوب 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 Bueno, voy a escribir, ¿no? Vamos a hacer slingshot, Sonia. Así me todo de mí, No, tady to je asi jasný, že je to stejný. Tak víte, kolik jazí. Dobře. Jo, tady jeden, dva. Tak. Ale jako ty fuj se. Takhle. Nyní bych se jako... Dobrý. Podívám zase. Má teď jako videa a... Říkám ještě i videa za tento den. Jako fakt jako obdivuji, že si má někdo jako, že jako dvě věci stačí, když tam jsou čtyři. OK. Jako jen radí, když dělám video a mi to jako posílá, no ne? Myslím, že to prostě hodně nemám. Já si myslím, že jí jako více píču, no. Pokud to nikomu nebylo já, že hej, běžíš prostě z... Že divíš si mi někdo prostě řekne, ale ty jsi slučitě to zase, ale ne, ne, ne. Myslím, že to tři mění. I fakt já nebo, že prostě hej, dětková to prostě chytření nikde nevidíš. Prostě je generální a je to, že tomu, a je to souvisí to s dětkovem, takže hej. Myslím, že kdy povím, toho mají dětkové, že to jsou prostě lidi. Nevím, já nevím, proč prostě dětková. Víš co, to bylo i Requiemtru, že jo, tam byla taky jiná ženská, která se měla třeba dětková. To je, to už tak daný, jo, že prostě nevíš, co... Jako... Proč by někdo prostě pomenoval někoho jako, víš co? Kde se ten, jako... Ne, jmenoval, jmenoval. Ne, jmenoval, ale... Prostě i tak je to předuch, jako... Hezký příjmení? I když by se z toho mohli dělat některý lidi... Jsem, že jo. Ale i tak, ale jako bubel jsem za tím, když jsem to jako vypadl, že to je tady se to někde jmenuje, jako to tři měnila dětkova? Wow! Prostě, já to nechápu, prostě. Jako, jasně, to nemají tři měnila, ale ať tak jsem z toho hotový. Jo, tady to nechází vlastně. No to... Mouchy byly. Ano se, ale ty mouchy tady už jako strašně vadí.
Eu vi essa daquela. A versão do teu dinheiro. O João ainda tem que ser quem é bem, moço. Deixa eu ver. É, tá claro. É. Aham. Daí da ah, do jeito que funciona. Eu. Deixa eu ver aqui como assim. Né, do isso ali. Nem porque, ah, isso ali. Escrevo. Ah, ele é um geral, não? Eu sei que claro, sei bem, sei para o bicho bem, ver se não é isso. Olha, ele é bem, todos os anos é para coxar o sangue disso ali. Olha, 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 que o vídeo está fazendo cheio de coisa. É quase assim. Aí depois vem. É você seguinte, né? Agora isso aqui é um sumicinho da feirinha, hoje eu vou dar um cubelo. Deixa eu ver se eu não tem mais. Se eu não cheguei, vem afton. Good guy, good luck. Si que má čas asi já se nesmáři. No, asi nesmáři určitě ne, no. Vidíme. Jako viděl jsem Bastardi Vepard. Musím, že ten film je skvělý. Ten konec to je to tři jako otevřený konec, by už mě vydat i pětku. Mastaudu. Já si myslím, že i kdyby se udělal jako pětku, jako pokračování, bych jsem nic neříkal. Jako ty stejky tam, po, to nemá chybu. Tak, to mi zabralo díl. Tu pausa je, oh, ještě já fakt, že? Já bych má někdo garáž. Chudák. Víc tu není, ten pausa je, jo. Ten vždycky býval. Tady po chodě. A nejde. Co je, ty to po chodě, tady má něco dělat. To je by nabíjá místnost. No tak to je, to už je krafový, tohle je, jo, krafový. To je dva se ani nešlo, ne? Ale se to je něco kybeři. Kde je to nějaká místnost? Jo, to jsem dělal. Počkej. Já jsem to já.
Ne, to dělá ta, počkej. No tak ty vůbec. To je sajné už tohle. Sakra. To funguje líp. Kde se to? Co se tam si já antény? Užijeme se, že budu spát, mi to bíry, jo. Ani se skvěl to bíry. Já mám sídla i do tohohle patra. No není tady taková tma, ale... I takhle by to nějak cítil. Jo, to je ten... Já už jsem to nedělal, ale ty stíny, to je náhle. Jo, on ten meč jde do ruky, no tak jako... No ten scénu, že? Já bych jsem to měl opět scénu ještě. To je pana hodně velký, no. Obavím, co to je, já nechám to být. Tak, to je tady usajo, to je krásný. Jo, ale vedle, ne? Je prostě nějaký sudiště. Což nedává vůbec smysl, proč by tady bylo. To nedělá nic. Taková ložnice. Můžu se něco, protože je pořád ten. To je, že by tady něco bylo, tak ne. To vypadá, že... Já se, že to bude buď nějaký mody do mafii, ale to město takhle. To je luxusný. Takže uhy jsou další a zatím. Čus. Tomorrow is so